Čau, čau, vítám vás, já Salembo u dalšího dílu ze hry Half-Life 2. Je to již třetí díl. A offscreen se nehrál, budu prostě hrát tam, kde jsme skončili. No, co říct, no, za prvé bych vám chtěl říct, že jsem se třetím dílem Minecraftu přeřekl. Na začátku jsem řekl, že to je druhý díl a přitom to byl už třetí díl, já jsem o tom věděl a prostě jsem se přeřekl, takže to je všechno, no a jdeme hrát. Takže jsme skončili někde tady. Někde, a sakra. A je po něm. Do hlavy, do hlavy, do hlavy, do hlavy, do hlavy. Aha. Jedna ráno, ne? Oj, co to tam vidím? Pido, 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 pido. Co mu trefil? Tady něco vidím. Náboje. Ajaj, ajaj. Haha, to je dobrý. Náboje, náboje. Jo. Ty, pryč. Jo, jo. Až je. Že já nevím. Kam mám jít. Jsem asi ne. Teď vážně, kam mám jít? To zkusím turma, no. Ne. To nejde. Co je to? A, jedna. To uděláme. Chytřej, ne? Tak chytřej, to nejde. Jo. A kam? Tam nějak? Že, aha. To jsem nevěděl? Dobrý. Ne, já to viděl, já to viděl. Ty si ten sud klidně tam. Zežer. A teďka udělám takovou fintu, fintu. Já chci fintu. Špatná. To zežerte. Fungovalo to. Teďka nevím, jestli tahle žije. Uvidím, to tak vypadá. Teďka nevím, jestli mám jít. Jo. Takže tam. Ajaj. A je to špatný. Já si nezap stopky. Nezapl jsem si stopky. Špatně. Tady je stopky. Spustit. Tak. Nevím, to může nahrávat 2 minuty. Nebo 3. Takže. Jdeme na to. Ajaj. Už zase. Já nevím, co s tím mají, s těma sudama. Oni jsou nějací uchyláci na výbušní sudy. Kde seš? Není po mně jako normálně. Si dovolil střílet. Dopryč, dopryč, dopryč. Jsem. Vodkať, sakra. Tam je. No teď se blbě střílí. Ale no tak. To je nefér. Co mám dělat? Jste kdo? Já chci sudy. Ha, vybřík. Hop. Tady budu určitě házet taky, ne? To je jasný.
Au. Jaj, jaj. Jsou zlí. Tak jo, to jinak nejde, já musím uložit. Jinak bych asi zemřel. Aha, tak to se uložilo samo, dobře no. Kam teď? Tam jsem spadl, tam už asi nevylezu. Asi tam. Hop. Tak asi musím rychle. A nic. Takže cihly, jelikož to funguje fyzika. Myslím, že u nějakých předmětů aspoň. Tak ji využiju. A dám tam šihly. To je furt málo, jde. Když jak já už ty cihly. Hop. Hop. Pro jistotu. Pro jistotu. Říkám pro jistotu. A prlajs. Aha. Shiftem se běhá. Uho. A prd. Tak ještě jednu. Cihly se hodějí. Tak dost už tohle. Ha. Mám to. Jsem dobrý. To bylo těžké, to uložím. Jako, no. Tak. Save. Ajaj. Ajaj. Jdi pryč. To je sakra, aha, no to je fakt super. A co já, co mám jako dělat? No to je bezvat, jo. Já ani nevím, kam mám jít. Cipni. Rychle. Rychle, to mě střílí. Vem. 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 To bylo extrémně těžké. Já tam spadnu, už to vidím. Ale tam je... Já se tam bojím, já tam nejdu. Pryč. Jsou moje věci. Ty potvoro hnusná. Takže jsem to udělal špatně. Šup tam teď jsem to udělal ještě líp. Puch. Furt bouchací sudy, ne, ten byl. Jistota je jistota. Co je tam jako toto? Já to neměl dělat, vlastně. Jejeje, čočku na tebe. Tak jdem. Ajaj. Ajadadadada. Na mě nemá nic. To je toto. Tak bude zas to letadlo. Vlastně. Ty hnusáku jeden. Lítací. A kurník. To jsem udělal nejspíš chybu, že? Hop.
Não. Danger. De parede. Pre. Nějaké nebezpečí. Jak dlouho nahrávám? 7 minut? 8 minut? 9 minut? Dejme tomu, že 9 minut. Jak dlouho budu nahrávat? Nevíte? To já bych nejradši nahrával tak 10 minut. Protože... Ono se to pak strašně rychle... Toto ko renderuje a... Dobře, už jsem tě chtěl zabít, chlape. Kam mám jí, jako? Můžu ho zabít, prosím. Kozená bednička. Hop. Nasaď si to. Čulej. Tak ho nemůž. Dopryč, dopryč. Co ty te... A žebřík, tam něco bude. Hop. A já to věděl. Tak on se schová náboje a tak a mě to nedá. Ten je teda vyčuraný. Jdeme. Jdeme. Tam zůstaň. Či tam klidně uhnije. Ajaj. Pojď, pojď. Tady bude víc, co? Pustí, to chce savenout. Tak jo, to by bylo. Co teď? Olala, tady bude určitě jako hodně. Vlastně. A sakra. Aha, já mám nic tam. Ach sakra, jdi do pryč, taky, o tobě ani nemluvím. A sakra, už mě nech na pokoji. Tak tam jsem asi neměl. Co jsem to udělal? Jo, jasně. Nevím, co to dělám, ale dělám to. Tady někdo bude. Tam ne, tak jsem. Ale. Aha, to bylo něco jako... Bonusová místnost. Ach jo, mě se nechce do školy. To je hruza. Co budem dělat? Ben, jdu do jo. To je potvora jedna. A já on za mnou utíkal. Nechte mě. Oni mají samopady, to je nefér. A co to je, sakra? Asi nepřej. Tady se bude dít něco velice špatného. Cesta do nebe. Nadechnout. Ojem. Ojem.
Sinon, gars, c'est ça. Chci nic říkat, ale tady něco bude. To si sem. A co to je? Furt do mě střížili, jo. Já to vidím. Já tě vidím, ty. Ježiš, to rych je moc. Co to je? Pára. Jdi nikam. Ha, ha. Já jsem to viděl. Já to viděl. Odkud to jde? Zase? To je potvora jedna. Mě to zabije všecko tady. To je úplně jako úchylný. Tady jich bude takhle ne. Takhle já neumřu. A to je sera. A já jsem v háji. Mě si nedovolí. Ježiš, ne. A kuruci. Kruci. Krucinál. Jo, žebrík je. Tak je dobrý. Ty. Nožka jedna, já jdu sem. Tam chci. Asi tam nechci. Tam já taky nechci. Neload, save. To už nahráváme tak 18 minut, no. Tak já nevím, ale já se dostanu snad 20 a asi to tipnu. Jo, ještě vidět, kam mám sakra jít. Každej na tu bednu. Co je v tom? Nic? Ty jedna. No já. No, třeba toto. Čo, no to chci.
Nechci, dobře. No nic. Vidím to tak, že to nevypnu, protože tady se nedostanu z toho blbýho žebříku. To je tak blbě udělaný, ale no tak. A hop. A nic. Kam mám jít? Help me. Vše by takhle. Tady nějaký kolo. To má cenu, já tam vylezu znova. Ne, tohle uděláme příště, jo? To bude jako překvapení toto, jo. A bude to prostě tak, takže to uložím. A tímto se s vámi loučím, děkuji za hlednutí a když tak zase upozorním, že mám ten druhý kanál, na kterém budu natáčet teďka asi VOT, což je World of Tanks. Co mě to baví, ale to je nějaký můj kamarád ze školy, takže to už je vše. Tak, čau čau.